Zdarec lidi, tady Wolf a my vás vítáme u pátýho dílu ze série Crash Bandicoot Insane Trilogy. Máme tady Zloprcka, Lexu, pozdrav, ahoj. Ahoj. Tak, dneska to bude, uděláme toho asi málo, ale já vám pak, nebo pak za chvilku vám ukážu sestřih, nebo sestřih, to je zase zrychlený. Ale máme tenhle krystal, ale tohle kolo jsem natočil tak, že to zrychlený nebude, protože to je docela bludiště a já jsem docela čuměl, jsem to dal na první pokus. Každopádně, tady máme tohle hotový a já jsem udělal ještě pár, tady třeba Cortex Power, tak udělal jsem pár kol, který, kde jsem dodělal ty krystaly prostě. A jedno kolo, a já teď nevím, který to je, myslím, že to je buď to Upstream, nebo Rolling Stones kolo, tak tam jsme využili těch nových krystalů, ne, tam prostě krystaly nebyly. Každopádně tady Rolling Stones, tak máme krystal a tam jsme, tam byly prostě schované ty hlavy, takže vy se na to teďko můžete podívat, má to asi 15 minut, takže dneska toho nestihneme tolik.
Tak, to by bylo. A já jsem tady někde zapomněl na jedno kolo, takže my si ho jdeme dát a pak si dáme bose. A to kolo je tady někde? Nebo až na dalším? Počkej, musíme najít kolo. Boulder Dash, takže to musíme na začátek. Pojď. Tady. To kolo máme projitý. Krystal je potřeba tady snad červený, ten ještě nemáme, ale tady Wallhawk, tady jsme ještě nebyli a tady pojedeme na praseti. A tohle kolo jsme normálně přeskočili, nám se otevřelo, ale nás to posunulo dál, tak jsme šli dál. Takže jdeme, toto kolo neznám teda asi, takže momentu, jo možná znám, tady zůstat vpravo, to vyjde, Joura.
Bumbác, ratata, bumbác, ratata. Jo, tak bacha, tam ještě skočit, dobře, chápu. Zase jsem měl jsem 99 životů, protože prostě ten kraj, když to doděláváte ty kola, tak těch životů získáte hafec. Píka! Tak, tady stačí na to jenom skočit a tady to chce a znova skočit. No. No. Dostali jsme se tam, ale ne úplně tak, jak jsme chtěli. Takže pojď sem, pojď sem, pojď sem a doprava. Zůstaň vpravo. Pašem. Prase, jasně. Tak, teďkon znova. Hop, hop. Ty on to nedoskočí. Svoje i kočí. Jak to mám udělat, pane? Nedoskočí. Kočí. Skočí, neskočí. Kokočí. Rozbije se, nerozbije se. Tak lidi, kdybyste z Lexových úst slyšeli něco, co připomíná sprostý slovo. On nechce říct to sprostý slovo. Jo, já už vím, jak tam skočit. On to sprostý slovo nechce říct, on to nezná, ale prostě občas to zní fakt jako hodně špatně, ale on chce říct třeba, že to píchá, jako třeba v tom prvním díle a ono to znělo úplně jinak, jo? Píchá! Jo, já to neto, neobejdu. Mhm. Jo, a co to přeskočit ten buben? Bamam! Takže trošičku Lexu berte s rezervou, jo? On fakt tady nechce mluvit, prostě on ani některý slova prostě ani nezná. Tak jo, já vím, že si nikdo nestěžoval zatím, ale tak jo. Já jsem říkal, že to chci přeskočit, že jo? Tady budem dlouho. Plus asi za kamerou budu trošku hrát, že bych to hrál na čas, ty kola. Nevím, jestli to dám celý všechno, ale když tak mi dejte do koment... Jo, jo. Jo, přeskočil jsem to, hezky, tak teďkom by to chtělo checkpoint. Tak, spodem. Doleva. Skoč, on tady checkpoint není. Že jo? Ne. Ne. Takže mi když tak dejte vědět, jestli ty kola chcete na čas mít nahraný nebo ne. Nahrával bych je teda bez Lexy a bez komentáře. A asi by to bylo ještě timelapsovaný, jo? Takže by to byly takový special díly. Ne. Tak. Op. Jak jsem to přeskočil? Já jsem držel furt. Já jsem pak furt držel skok. Takže tak, dejte mi vědět, jestli byste chtěli vidět ty časovky, ovšem formou samostatného videa bez komentáře a timelapsu. Jinak je udělám za kamerou a točit je nebudu. Takže takhle. Ne, takhle ne. Tady to bude trochu těžký. Ne. Těžký to je ale v tom, že já to neumím přeskočit, jakoby... Píchá! Jo, tohle píchá, tak jak bych chtěl, protože hop a hop, jo, už vím. Hop a hop. Aba. Dobrý. Ne, spodem, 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 spodem. Ne. Už vím, jak na to, teď už to půjde. No, ono totiž tady v tom je vzorec a to, když si zapamatujete, tak to dáte. Tady ne! Zůstat vpravo. Jo, to, že potom špatně zmáčknu tlačítko, to je věc další, jo, ale tady to chce takhle a takhle, zůstat dole, tady to chce zůstat dole, pak to chce přeskočit tady doleva, skoč, tak, šup, hele, checkpoint, dobrý, jsou tady, fajn, zatím máme všechny bedny, zůstaň vlevo, tak, jo, to jsem skočil málo, ale dobrý, máme checkpointa. A mám babi. Ježiš, 24 beden. Papa, čem? Zase jsem to nedoskočil. Teď by to mohlo klapnout. Zůstaň vpravo. Toho přeskočí? Nepřeskočí. Tak musíme skočit doprava. Papala. Jasně. Tady to je spíš o tom, abyste si zapamatovali, na kterou stranu máte jít. Že zůstat vlevo. Jo, tady to zůstat vpravo. Patám! Pravo. Jasně, on doprava. Ne. Ne, životu máme hafo. Já až budu zase dělat nějaký krystal, tak si je dodělám, takže to je v pohodě. Životy neřeším. Tak, zůstaň vpravo. Zůstaň vpravo. Jasně, ale trošku víc. Ne. Dobře. Ne. Zůstaň. Pravo.
Tak. Balón. Ale to jsem skočil i za něj, to bylo fajn. Tak, dolem. Tak. Hodně skoč. Zůstaň vpravo. A je to. A máme i krystal, tak dobrý. To jsme dodělali zapomenuté kolo. No a teď si jdem dát bose. Barabá. Jdem si dát bose a to bude pro dnešek všechno. Ten sestřih prostě zabral půlku dílu, já vím. Tak pojď. Tady prostě nějaký ty kola pak budu muset zase dodělávat. Tady jsem rád, že tady tu fabriku mám v podstatě... to jsem moc daleko. Tady tu fabriku, že tady, tady, tady a tady máme všechny krystaly. Každopádně většinou, když hraju za kreše, tak mi to jde líp než za koko. A tady máme bose. Bose. Pinstrip Potoro. To je ksicht, viď? Ale ono to není těžký. Jenom má životu jak bejk. Jo. A jeho obejít zleva. Babí tě. To musíte krejt, on ten pitomec vždycky střílí. Dobře. A měli byste správně ho trefit, až když bude nabíjet. Takže prostě zůstat furt někde tady zastrčený. Jo, akorát on se hejbe teda, no, když nabíjí. Tak, zalezl se. Po každý chodí stejně, jo, tak nějak. Aha. Tak. Měl by pak skákat i nahoru na ten stůl. Zatím to vychází, ty jsi nějaký jednoduchý, pane. Na prvním PlayStationu si byl těžší. Pama. Jo, chyba, blbost, moje blbost. Babi, jo, teď se to zrovna zasekalo. A babič. Dobře, tak ho dáme, teďko ho dáme. Tak. Přebíjíš, potom budeš přebíjet cestou zpátky. Tak. Teďko bacha. Dobrý. Teďko bude skákat nahoru. Tak, doleva, mělo by se mu to zaseknout. Tak. Tady ten je fakt jenom o tom zapamatovat si nebo vyčkat prostě, kde se zasekne. A on vždycky, když mu vezmete kousek toho života, tak teď se zasek, takže můžu přeběhnout sem. A mělo by se mu to zase zaseknout tam vpravo. Jo, je to furt dokola. Vyčkáte si jakoby jenom na ten moment, kdy ho můžete dostat. A teď on... Jo, se mu to zasekne přímo nahoře, jo. Tam, to. Tam. Dobře, tak ho dáme teď. Tak pojď. A bacha. Paša. Bacha pašák je to. Jep, i s achievementem. Tak, no a já si myslím, že pro tento díl to bude všechno, protože dál tady máme zase The High Road a to vám můžu ukázat rovnou, Šáraky. Že to bude na mostě. A tohle to už by byl ten díl moc dlouhej. Jo. Přitom já tady jenom zkusím... Pekýka! Ne. Tady jsou jako tajný ty, jo. Tady jsou tajný bedny. Za prvý. Za druhý tady budou neviditelný... plošinky. Pokud tam je jabko. Takže tak, takže... Hele, už to mám rozjetý. První smrt a končím, ale chci si to jenom opouknout. Nepůjdeš až ke mně, viď? No. Dobrý, hele, tohle to vyřešíme příště. Od nás je to pro dnešek všechno. Že jak říkám, bylo by to dlouhý. Takže se mějte, děkujem za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí. Lexo, ahoj. Ahoj. Ahoj.